Nevšední večer s italskou příchutí můžete ve středu 13. května zažít v Ústecké severočeské vědecké knihovně. Od 17 hodin bude ve zdejším sále probíhat beseda s italskou dobrovolnicí Giulii Manzelou. Těšit se můžete zejména na její vyprávění o městě Modena a o oblasti, ze které pochází. Součástí nevšedního večera bude také ochutnávka regionálních potravin.